Cestování po Evropě připravila dětem mateřská škola na Výsluní v Ústí nad Orlicí. I z rodiči je pozvala na Evropský den, který připravila ve spolupráci s Domem zahraničních služeb. Zemi bylo 7 a děti se s nimi seznamovaly netradičním způsobem, v charakteristické sportovní činnosti, na obrázcích nebo ochutnávkou tradičního pokrmu. Jsme vyhlásili takovou soutěž, do které se nám přihlásilo více než 100 škol a školek, které jsou vlastně všechny nějakým způsobem zapojeny do práce nebo spolupráce s handicapovanými dětmi. A na základě této soutěže jsme vybrali několik vítězných. Projekt se jmenuje Evropa otevřená všem, škola otevřená všem. A já si myslím, že už od mateřské školy by měly děti poznávat, že jsme součástí Evropské unie. Děti přišlo asi 50 a netradiční cestování je viditelně bavilo. Ochotně se zapojovali do připravených úkolů a do soutěží vtahovali i rodiče. Já si myslím, že si poradili velice dobře. Docela milé nás překvapilo, že tato aktivita je mimo všední den, to znamená v sobotu, a přesto tedy vlastně rodiče s dětmi tuto akci využili a přišli si zasoutěžit. Je to super, ty děcka se zabaví a poznají při tom trošku něco, takže jako perfektní. Oni vlastně v tuto chvíli v tomhletom věku teprve tu představu získávají a poznávají, že existují jiní lidi na světě, jiný řeči, jiný jídla. A tak si děti budou pamatovat, že pro Anglii jsou charakteristické dostihy, pro Itálii fotbal a pizza, Belgii, že zastupuje geomak nebo pralinky, Francii síry či petang, nebo Českou republiku Karel Čapek, tenis a pivo. Ty děti jako pucle musí najít tu zemi, takže i to vizuální vnímání, samozřejmě i tu grafomotoriku, protože děti vybarvují, obkreslují. Je zapojeno maximálně v jemu, což si myslím, co je pro děti důležité. Jsem tam viděl stavění českou zem. Nejvíc se mi tady líbil hokej. Na závěr ještě děti mateřské školy na Výsluní navštívené státy na mapě vybarvili a na zahradě vymalovali jejich státní vlajky. S organizováním akce se školka zařadila mezi 30 vítězných škol, kde se Evropský den s Domem zahraničních služeb konal. Vladimíra Bartoňová, OIK TV.